Vítejte u další epizody. Pokračujeme v našich toulkách Albionem. Před chvilkou jsme byli v jeskyni, kterou jsme po velice dlouhé době nakonec konečně prošli. A směřujeme do Belovena. Doufám. Nepůjdeme přes pole. To nám hraní nedovolí, popravdě. Já mám? Jo, dobrý, už jsem se řekl, že to špatně. Tady je bezpečí. No, nebyl problém, bych se tady mohl usadit, mohl bych tady žít. No jo, jenom že... to nedopadlo dobře. Nakonec. Pro Albion, pokud bych nic nedělal, takže... No jo, píchavice. Tady jenom stojí a vypadá jak léčit. To je zase peněz, sakra práce. Tak jo. No tak, je večer. Je večer, půjdu do hospody. Dobře, takže... jo, samozřejmě, nic nedělám bezdůvodně. Já jsem do hospody šel za určitým důvodem a ten důvod... Ten důvod není přítomen. A já zase nevím, co mám dělat. A já se bojím, že se musím vrátit do Streamalineru. Ale... nevadí. Tak se tam vrátím, proč ne? A až ráno. Teď se tady přenucuju. Tak. To je to nejlepší. Navíc mám spoustu věcí, které můžu prodat. Potraviny, smíšené zboží. Zavřeno, tak se počkám, já si počkám. Už se mi nechci čekat. Sakra. To jsem nechtěl. Dobrý večer. Že bych si to koupil. To se nejde samozřejmě. Krása. Co mám za dopravit tohleto? Tahle ta vzácnost. Ej, neprodám jo. Tohle prodám určitě. Ale tohle, jestli bych neprodal... Tyhle, ten maso takový hnusný. To je tak poštářek. To bylo úžasný. Já si jako já stejně jako nevím, čemu by to bylo. No, tady dostanu tolik peněz. Tak. Ždrra. Říkej mi. Já jsem toho tolik... Já už mám moc peněz, no. Ten peníze taky něco vážej, no, to je pravda. Co dál bych si mohl koupit? Jídla mám dost. To jsem si taky říkal. Potřebuji si opravit nějak něco. Něco, ano. Potřebuji si opravit něco asi. Tohle si potřebuji opravit. Svojí krásnou zbroj. Teď jsem kompletní. Ta helma je magická, ne?
co teď? Půjdu za tou prostitutkou? Ještě si tam asi nemá něco nového. Já si pamatuju, tohleto asi část hry, kde jsem ještě nevěděl, jak na to hodně dlouho dělat. Jako si teď vůbec nepamatuju, jak na to, tak uploadím pořád. Jste připraveni pomoci? To už jsem si četl tohle. A... já nevím. Mám pocit, že musím zase rýmat nenáru znova. Ale udělal jsem dobře, můžu si tam teď koupit víc věcí, kouzla nějaký a tam. No, nedá se nic dělat. Tak jo. Jde se zase rýmat nenáru. Opět. Už teď cestu zbytečně. Špatný. Velký špatný. Já jsem opravdu... no dobrý, už to byly. Toto jsem čet. Přístup k horám umožňují popínavé rostliny. Přeci jen? To vypadá, jako kdyby se tudy dalo jít. Tak se projdem. No proč? Protože tam byl ten keřík. Když jsem ho tam viděl, tak se k němu pokusím i dostat. Ačkoliv mám pocit, že... já nevím. Asi to zase jako vždy blbě. Člověka naštve nejvíc, když prostě jde někam a dostane se už takhle daleko a pak prostě jenom tady takováhle věc a už nemůže dál. Jenomže všimne se si jedné věci. Teď jsem byl nahoře o jednu a teď už o dvě úrovně. S tím si hra může hrát, jak chce. Mně se tam nechce hledat. To bude jenom zbytečně dlouho trvat a nudilo by to mě i vás. Vypadá to hezky. Tady všude. Nějaká kytara nebo co tam hraje, ty písničce. Proč? Ach, já se připadám teď jak idiot. Poprávu. Já se snažím jít na ty nejlepší místa, jak to jde, a stejně to dělám neefektivně všechno. Ale jako... tady to jinak nejde. Mimochodem tu, k tomu místu, kde jsou ty drahokamy, tak tam bych se měl dostat správně až potom, co k tomu dostanu mapu. Tu mapu by mi měl dát, mám pocit, ten Aurino, který byl v hospodě. Ten, jak mluvil s opileckým přízvukem.
To se nebojovat s Kornbirem, proč ne? Ježíši Kriste. Teď říkám, proč? Proč je to takhle? Fajn, takže já nevím. Ale jo, jsem, co to je vlastně? Jo, tady jsou ty zbraně, které si nemůžu vzít tímto způsobem. No nevím, no to je v podstatě až na slušné množství léčivých faktorů, který ovšem hodně stojí, takže já pak zvolím lepší způsob. Jsem chtěl jít sem, ale tahle ta postava je důležitá. Nazdar, bohužel mám špatnou náladu, to protože jsem slyšel ty řeči o Kontosovi a to mě znepokojuje. Měli byste asi mluvit s Kontosem sami, pokud se o tom chcete dozvědět víc. Je to vůdce Mahinů v Kounu, ale nechtěl bych vám kazit náladu. Chovejte se jako doma, přejte si koupit nějaké potraviny. Ne, díky. Jaké to je povolání, jsem hospodský. Tady jste si už moje Sugo. Jeden z našich oblíbených nápojů. Kontos. Kontos je vůdce druidů v horské oblasti Kounosu. Je to velmi záhadná postava, nelíbí se mi. Nemohu to nic říci. S Bohem. Ježiš, no, to už to známe, tohleto. Ne, tady je docela drahý. Já vím, za kým budeme muset jít, za Kontosem. S tím soudrem, já se s ním rád. Kontos. Kontos je, no, nelíbí se nikomu. Takže. Teď. Důležitá věc. Cech kouzelníků. Syro. Pojď sem, sakra. Nová pást, to je potřeba. Hubovitost, a jo. Oslepující pouře, zmrzlý krystal, jo, koupím si to, může se to hodit. Po straní pasti není potřeba léčivá otrava, léčivá slepota. I léčivý kouzlo se můžou někdy hodit. Odstranění pasti se mi nebude hodit snad nikdy, oslepující paprsek, oslepující bouře.
Ale jo, já mám peněz teď dost. Spěch. Ty kouzla jsou drahý. Já jsem říkal, že mám peněz dost, ale už jednou se mi stalo, že jsem to tak říkal a pak jsem se vrátil a nebo jsem se podíval, zjistil jsem, že nemám už nic. Každopádně Sierra má teď konečně to kouzlo, to znamená tu druhou past. Tuhle trnovou past. Tu horní. Ta je potřeba na dost věcí. Ale já půjdu odsaď. Jak kdybych to říkal kámošovi, že už mě nechci dál zůstávat. No, výborně, opět jdeme. Ach, takovou našu. Já se vyhýbám soubojem. Jak jsem říkal, tohle to je... To, kde se nachodíme asi nejvíc. Na druhou stranu, proč bych se jim měl vyhýbat? Já jsem říkal, že budu bojovat, když to jde s kýmkoliv. A s čímkoliv. A navíc, pam. Navíc potřebuji vyzkoušet tu trnovou past. Že uvidíte, co ta co ta trnová past dělá. Jsem zvědav. Trny. A víte, co teď ten Varniak může udělat? Nic. Ten Varniak teď nemůže udělat vůbec nic. Teď to je permanentní... Permanentní, skutečně. Nic takového. Permanentní... indispozice. Nemůže se hýbat. Doufám. Co se to drželi? Myslím, že bude lepší, když je... Tak, tohle to vyřeší všechny naše problémy. Co se mi stalo šílený? Terrorovi otráven. Pozdě, si obhám. Už by to chtělo, aby začali umírat. Nejlépe co nejdřív, či už mě to nebaví. Třeba takhle. Já můžu zjistit jednu docela dobrou věc, jestli... Jestli se tahle ta past dá aktivovat... Aktivovat... Přijde mi, že bych byl v dobré situace, bych tak pravdu řekl. Co mu je otráven?
Tak. Teď se konečně můžu soustředit na jednu potvoru. Hurá. Ne, tohle to bylo lepší. Oni nic nemůžou dělat. To je na tom ta úžasná věc. Opravdu. Táta z trnová prstce. Tak to asi není tak, jak jsem si myslel. Dobře, takže... jsem se evidentně mýlil. Potom se otestovat líp. Tak. To nezvládnu. Chci bych měl uvědomit jednu důležitou věc, že jsem bez léčivých aktvarů. Mohla by být sranda. Ještě je čas. Ten problém, já právě nevím, s kým přesně si mám popovídat. Možná je to tak lepší. Ačkoliv já se asi stydím, protože bych to měl vědět a já jsem psal i návod. Už dva návody jsem napsal na Albio, jeden v češtině, jeden v angličtině. A stejně tahle ta pasáž je asi nejtěžší, co do toho, s kým si vlastně mám popovídat. Já půjdu za tím kontosem, ale... Dobrý. Co je siře? O, na to. To teď ještě nevadí. O, tak to sbírám okamžitě. Tak. Já chci vidět, co se stane. Já můžu porazit vůbec. Je sám. Jeden. Navíc s tímhletím. Pokud ne, tak... 83? Já nevím, tohle jsem takhle ještě nikdy neřešil, že bych zabil toho, kdo se mi stojí v cestě. To na ní nemohl nic dělat, chudá. Příčí se mi to.
Ale dostal jsem zkušenosti asi obhan díky tomu. Je na lepší úrovni. Na další úrovni. Ano, vím, to ty se zakonto jsem. To já mám nic. Chyby se stávají. Nevidíte snad, že jsem zaneprázdněn, nesnáším, když mě někdo vyrušuje při přípravě mého proslovu, takže co chcete. Proslov, čas od času si musím zdokonalit své obecné povědomí o obyvatelích Kounosu. Kvůli tomu jsem také ustanovil něco, co by se dalo nazvat druhem náboženské služby. Myslím, že takto to nejlépe pochopíte. Touto cestou už mi bratři získali velké znalosti. Jsem za to vděčný a nutno říci, že právě. Zastávám tu nesmírně důležitou funkci a pro Kounos a jeho obyvatele chci jen to nejlepší. Dodávám jejich životům smysl. Teď mají něco, pro co mohou užít a věřte mi, to je to nejdůležitější. Víra. Nemyslím si, že byste dokázali pochopit principy našeho náboženství za několik minut. Proto vám je jenom nastíním. Vůdcovství našeho nejvyššího lorda a neustále zdokonalování naší kultury tvoří nejdůležitější část naší víry. Jaký křesťan? Náboženství je pro nás velmi důležité. Nyní jste si již pravděpodobně všimli, že je náš život vázán na tradice. To je pro nás dobré, protože se tak alespoň můžeme soustředit na naše náboženství a důležité stránky našeho života. Všechno. Tento předmět mě nezajímá. No tak fajn, tak jsme si pokecali s Kontosem, aspoň jsem něco tak nějak splnil. Ale... tudy se teď můžu? Tudy radši nepůjdu. Jsem zabil toho Noda. Nebo Neda, nebo jak se... Neda, ještě ne. To je problém, já nevím, kam mám jít. To je od vás hezké, to už jsem tady... Pěl, počkat. Ale fakt jsem si už promluvil se všema. No a to je určitě správná cesta toho lidu. Ne, není. Tady nebudu chodit. A jo, promluvil jsem se s každým, s kým jsem se měl promluvit. Kouzal jsem si zdokonalil, léčivý elektvary jsem si nekoupil. Takže si je koupím. Až někdy jindy. Už byl moc samozřejmě, takže na to se zapomenu. Málem jsem zemřel. Syra je zase nemocná. Pokud jste nějaký vrzání, tak to dělá moje židle. Já sám nevržu. Obvykle. Prosím, ať tam je toho, koho tam chci mít. Ah, hurá. Náhle stanul před Tomem starý známý z Jirinaru. Jejím Fryl dějepravec koncilu, který pomohl rozřešit zražený komplot díky své znalosti Bradyrovi díky. Carima, jsem tak rád, že jsem vás konečně našel. Carima, Fryle, i my jsme rádi, že tě opět vidíme. Proč jsi nás hledal? Chci, abyste se mnou navštívili jedno místo, kde by si s vámi někteří lidé rádi popovídali. Nemůžu vám sdělit víc do doby, než budeme na místě. To zní na výsost tajemně ctěný, Fryle, ale rádi tak učiníme. Pomůže-li nám to dostat se blíž k našemu cíli. Cíl. Ježišmarjo. Au, to vám mohu zaručit. Ale nejdřív se musíme pokusit zabránit konfliktu, který hrozí vyvrcholit mezi Iskai ze Serimalinaru a keltskou vesnicí. Měl by si vědět, že Melhas a já máme zvláštní zájem na tom, aby lidská a iskajská rasa žila v přátelském soužití. Syra upřesnila, jak se ona a Melhas zblížili a vylíčila hrozící střetnutí mezi Iskai a Kelty. Celá plně s vámi souhlasím, musíte se pokusit zabránit nejhoršímu. Poslední, co potřebujeme, válka mezi našimi rody. Počkám tu na vás a vy se zatím pokusíte o mírové urovnání sporu. Hodně štěstí. Tak jo. Tohle jsem chtěl, čekal jsem na Fryla. To měl být ten, kde se má objevit hospodě a zřejmě Kontos. Kontos byl ten, se kterým jsem si měl popovídat.
11. Sedm. Sedm. Pět. Já myslím, že docela sedí. Už jsem byl. Tak. Nebyl, a nevím, proč jsem tam chodil. Takže, ty by třeba vyřešit. Vyřešit spor. Tudíž to vypadá docela dobře, že se zase vrátím. Vrátím do toho. Do... Takovou nosu. Ne, já zkusím ještě jednu věc. To asi fungovat nebude, ale... Abych se asi nemusel vrátit. Takže už se stejně vrátím, ale... V té hold try dám sem a tam. Jednu celou cestu jsem si mohl ušetřit. Myslím. Skejmadin, přemýšleli jste o tom, co vám řekla, a prosím jednejte, jak jen to půjde. Zvážili jste to všechno? Informace. Děvka nemá lehký život. Před několika nocemi jsem obdržela konkrétní zprávu, že Heras, prezident koncilu spravedlnosti, má být zavražděn. Jsou zatím Riko a Gard. Prosím, nemůžu vám to dokázat, ale potřebuji vaši pomoc. Dělejte s tím něco. Jste moje poslední naděje. Pomoz mi, Obi-Wan Kenobi. Prosím, věřte mi, zabraňte atentátu. Taky vím, že k němu dojde již velmi brzo, ale pořád ho můžete ještě odvrátit. Atentát. Atentát se má uskutečnit již velmi brzo. Možná vám Heras uvěří, když se pokusíte zastavit Garda a Rika. Kdyby Heras zemřel, koncil by ovládla zlá většina. Prosím, snažte se tomu zabránit. Většina lidí ve městě je příliš zaslepena, než aby to viděla, nebo to ani vidět nechce. Musíte pochopit, nemůžu vám říct, od koho mám tu informaci. Už takhle jsem se vystavil nebezpečí, až. Také jsem se dozvěděl, že k atentátu má dojít již velmi brzo. Tak jste se rozhodli. Uvidíme, co budeme moci dělat. Nečekejte příliš dlouho, čas plyne a Gard s Rickem dříve či později vykonají ten hrozný čin. S Bohem. Herase chceme zachránit. Heras nevypadá, že by to byl špatný prezident koncilu. Ačkoliv zdání může klamat, že ano. A tohle to. Dobře, že jsem si s ní promluvil. Teď už mám všechno, co bylo potřeba. Doufám. Ach jo, zase jsem tam zaběh. To je hrůza. To jsem to říkal o svém orientačním smyslu. To mi moc nejde ve hrách, se někam takhle dostat. Já nevím, prostě, ať jdu kam jdu, tak vždycky. Vždycky jdu jinam, vždycky se spletu. Nebo si myslím, že jdu správně, nebo se zatočím, nebo to. Nebo zatočím, myslím si, že jdu opravdu teď už správně a zase jdu jinam. A nebo se vrátím, ačkoliv můžu pokračovat, že ano. Co teď? Asi bych mohl si popovídat s pár lidmi zde. Řekneme něco tady? Kamarád? Neřekne. Tak jo. Tady už to dalšího nenajdu. Stejně mě hryže svědomí, že jsem toho parchanta, že jsem toho strážce musel zabít.
Teď už se tě ten zeleknovárny jako... A proto před tebou uteču. Jako správný válečník. Nemám ponětí, jak se mám dostat na ty skálu, kde je to keř Trifalaj. Ale určitě tam nějaká cesta povede. Já si koupím... Lektvary dřív, než bude pozdě. Sice jich není moc. Tady už nepotřebuji nic. Skimadin, nepotkali jsme se už, slyšeli jste ty řeči o Kontosovi, co víš o řečích? Nikdo z nás neví, co si o tom máme myslet. Kontos svým vesničanům říká, že jsme odpovědní za výskyt těch příšer kolem svatyně. Déle se tomuto problému vyhýbat nemůžeme, ale je pobuřující říkat, že je to naše práce. Kdybyste věřili Kontosovi, tak jsme zlí. Zeptej se hospodského Ediera. Myslíš si to samé co já? Slyšeli jste o tom? Ne? Ne, dobře, možná to není tak důležité. Příšery. Nikdo neví, odkud tyto bytosti přicházejí. Zdají se být magického původu. A většina jich kolem svatyně, ačkoliv jsme je neviděli víc naší svatyně. Tabu. Tabu existuje velmi dlouho, co si vzpomíná. Tabu vzniklo z historických důvodů, což bych vám raději ani nevysvětloval. Svatyně. Ano, raději tam nevstupujte. Právě tam probíhají naše náboženské obřady. Je to pro nás posvátné místo. Vidíte? Nevím, proč to říkám. Co myslíš, že dokáže? Bohem. Pojďte blíž, Skimadin. Mám pro vás nějaké informace. Zajímá vás to? Ano, zajímá. Podle toho, co jde. Mohlo by vás to zajímat. Týká se to rady v Belovenu. Tak to na... Proč by nás to mělo zajímat? Možná se vám podaří použít tuto informaci k vašemu užitku. Samozřejmě, ale nic není zadarmo. Zakladá nějaké zlaťáky. Ano. Slyšel jsem ze spolehlivého zdroje, že se v radě spravedlnosti v Belovenu chystá spiknutí. Chtějí zavraždit prezidenta. Je tam někdo, kdo má v radě velký vliv. Nevím, kdo to je, ale jeho vliv bude bez hra se větší. Přirozeně se nemohu zaručit, že je to pravda. Promluvte si s Arimem, jenže žije v domě nájemných dělníků. Můžete se od něho naučit důležité věci. Kontos, to už jsme. Meldas? Zatracená práce. Meldas se nejspíš snažil se mrknout jenom... Aha. Nic takovýho. Dobře, Meldas se nejspíš snažil posunky naznačit, že bychom se měli popovídat s jeho přítelem v... Skimadin, účastníte se té války, která právě začíná. Jaký druh konfliktu to je? Teď nemám žádné dobré zprávy, ale vypadá to, že Kontos přesvědčil své následy, že svatyně je nebezpečná a ti se pokusí s tím něco dělat. A to znamená, že znásilní naše tabu nebo zajdou ještě dál a napadnou nás přímo. Je to jenom spekulace, ale kdo ví, naše svatyně není nebezpečná. Bohužel vám to nemohu dokázat, ale tyhle směšné příšery pochází odjinut, ale musím připustit, že nevím, odkud přicházejí. Teď nemám žádné dobré zprávy, musím čet. Schválně, zkusme. Pokud vám to pomůže, tak to rádi uděláme. To by nám všem pomohlo, jen jsem si tím jistý. Je vždycky dobré, když máte po ruce několik neutrálních diplomatických přátel. Tak jo, je válka. Evidentně. Jenom chci zkusit... Jo, to ještě funguje. až dojde přímo k tomu konfliktu, tak... Tak... Už si nebudu moc ani nic koupit od nich. Útok! Ha. To porazím levou přední. Doufám. Nechtěl bych to opět být poražen.
jsou slabí. Zajímavé. Tak jo. Možná by nebylo od věci, kdybych se podíval i na tu svatyni. Teď už to můžu zkusit. Ovšem? Přeci jen. Nějaká malá pojistka neškodí. Zase, když budou padat. Brzy. Tak. Tak jo, podívám se na tu zlatinu. To nebylo vůbec na škodu. 15, že jo? Tam byla u té houbovitosti. 13, pořád. Parta odpočívala až do konce svých životů. To není zase tak těžký. Tady jsou ty příšery. Vycházejí ze svatyně. A kolik jich tady vůbec je? Ty vado. Ale hypoteticky s nima nemusím bojovat. To je pořád ta sranda, že já je můžu prostě odvíst. Jo? Hej, můžu vše. Ale ne. Útok. Jsou jenom tři? To by si neměl být takový problém. Jsou to démoni, no. Jsou to démoni. Jsou to démoni a hrozné stvory, který... Naštěstí. Se bojím. Se bojím, že udělají nějakou blbou věc. Proto udělám tohleto. Tvory to nejsou schopni odklonit.
Ale i tak. To prčic. Úžasný. Jsou neschopní. Tak. Každý z party krom. Krom si obhan. Nebudu to používat teď. Útok. Jeden. S jedním si hravě poradím. Siro. Jo. Trainere. Útok. No. To je teda věc. Musím udělat tohleto. Cože? Nemám jich moc. A vlastně nemám ani moc koho. Kdyby bylo to tak nějak... No, uvidíme. Lehké hojení. Tom by mohl. Tom teď nemá co na práci. Takže Tome. No, tak... Můžeš, Tome. Doufám, že teď to... Že... To byl totiž ten důvod, proč jsem se teď koupil. A teda proč se tady mám. A tady to sice nefunguje, no, bohužel. Já jich mám málo. Moc málo. Tohle jsem na úrovni 15. Vlastně mám, já nepotřebuji Rainera na nic. Pokračujeme. Zase to není tak špatný. To je dvojka. Jo. Ta helma není magická. Ale vypadá moc hezky. Tak. Tak získal 30, kdyby se to bylo takhle uklád. Tak. Ano. A ty bych taky mohl teoreticky porazit. Sira nemám hanu. A nějak, kdyby jenom Meldas mohl ty démony dát pryč. Já nevím, co tohle to udělá, jsem zvědavý. Fuj.
co bylo, to je hnusný. Furt. Co ti je mal zase? Panika, z toho já nic neudělám. To musí... To uteče, no. To nemá cenu takhle. To nemá cenu pokračovat v tom. Já se nemůžu odpočinout. Nemůžu si odpočinout. Nemůžu lepší, můžu zvolit lepší strategii. Jinak. Jsem řekl, co bych překladit tímto způsobem. Tak. Bude stačit. Co se dá dělat? Jo, Siru to skoro zabilo. Ano, spadla mi Java. Skutečně, já to... No, spadla mi Java. Co víc k tomu můžu říct? To vždycky rád řeknu. Řekl bych, že teď to padá mnohem lépe. Rainer zemřel podle očekávání, je to tak dobře. Tak, to ještě zvládne. Tak. Všichni získali 62 zkušenosti, kdy dosáhli úrovně 14. To nějaká přišel. A, další. Já si to uložím. Já musím zjistit, kolik jich tam ještě je. To jsou všechny, jo? No tak jo, to je dobrý. Aj.
už to se tam do klasického systému. Prozatím. Tak. Snad to dělám správně. Kde to použít? To má ne. Paní Sira může udělat tohleto. Dokud to jde. Dokud můžu. No. To mám uteče. Krása. A tyhle ty to nejde. Ale tyhle ty to vezme. Takže jako jediný. No jo, Meldhas má lektvary. Syra nemůžete dělat vůbec nic. Co může dělat? Lehké hojení. Tak jo. Nás tady všechny zachránil. Jak vypadá tohleto? Jeden. Demon strachu. Syra dosáhne úrovně 14. Jde to od 10 k 5. To je jenom jeden. A to je dobrý, aspoň mi ještě jeden svitek zůstal. Postaral jsem se o démony. Aha, nepostaral. Ještě tu jeden. Budu to hasilitovat. Co jenom tři? A je to.
Ano, tudy. Už to brzo ukončíme. Ovšem tohle to ještě chcete dělat. Čokoliv. Jo, takže mám si mám zajít. Mám zajít za Melthasovým přítelem, aby mi něco řekl. Skejmadin, to jsem ráda, že jsem vás konečně našla. Hledala jsem vás všude. Posílám mě Kariach, má pro vás něco velmi důležitého. Je to velmi naléhavé, já jen vím, že je to otázka života a smrti. Prosím, jděte do jejího domu v Belovenu, jak nejrychleji můžete. Jděte hned. Pokud se z jakéhokoliv důvodu zdržíte, může být už pozdě. Pokud jste měli něco v plánu, budete na to mít dost času potom. Tome, co se děje? Jestli chceš vědět něco o mém tréninku, máme klasický trénink bojovníka s Garadem. Své mládí jsem strávila zde a hodně se toho naučil. Pak jsem cestovala s mým otcem po dlouhou dobu. Když přijde do dobí lovu, často stráví celé věky objížděním okolí a scháněním zásob. Nakonec jsem se vydal na cestu sama. Naučila jsem se sama o sebe postarat. Potkali jsem lidské bytosti a jiné rasy, nové usedlosti a města a cizí kultury, ale musím přiznat, že jsem po celou tu dobu nikdy neupustila kontinent Majny. Teď jsem se k vám přidala. Kde je Garad? Můj starý učitel je skvělý a vřele je doporučuji. Jeho specialitou jsou kritické údery. Co ale jen málo kdo ví, je skutečnost, že stále ještě trénuje. Pokud máte zájem, můžete se s ním setkat v hostinci v Kounusu každé ráno mezi 8 a 9 hodinou. Ale raději si sebou vezměte všechno zlato, které máte. Jeho cena je vysoká a nikdy nesmlouvá. No. Nevím, jestli musel bych tu čekat. Teď na to není dobrá doba. Ach jo, proč to... Ne, to jdu správně. To jdu správně, tak. Ano, mám Windows 7. To je nejlepší operační systém. Nechci se nikoho dotknout, ale myslím si, že kdo si dobrovolně nainstaloval do počítače desítky, tak by si měl zamyslet nad tím, jestli by neměl navštívit psychiatra. Snažně, prosím, jste moje jedinou nadějí. Tak tě máme. S kým Adem přemýšlel, jste o tom, co vám řekla. Prosím, jednej, tak jen to půjde, zvlášť, že jste to všechno. Jak jste se rozhodli? Uvidíme, co mám se udělat. Půjdu se čet. Tak jo, tak tady už asi nic dělat nemůžu. Se jedná o vedlejší úkol. Protože tohle to není nutnou součástí příběhu, já hra si můžu zachránit.
Neměli bychom snad varovat Herase? Instrukce Kariach speciálně toto zmiňovali a kladli na to velký důraz. A i kdyby tomu tak nebylo, pořád je lepší, když jej varujeme. Svědčí naléhavosti, než je zapotřebí, než když ji nevarujeme vůbec. Heras. Jste tady znova, Skeimadin. Je dobře, že jste se zastavili. V řadě jsou nějaké nesrovnalosti, které si teď musím vyjasnit. Proto nemám moc času si s vámi promluvit. Dobrá, stále nevím, co na tom pravdě, ale slyšel jsem, že víc a víc strašlivých příšer vychází ze svatyně. Že? Ten neumí psát z... Raději tam vůbec nechoďte, je tam tabu, které znemožňuje lidem, aby vstoupili do svatyně a to patří Skye. Nesrovnalosti. Já to si mi nechce moc říct, jen zraní Peron věří, že Garth a Rico nerozhodují pro dobro lidí. Pokud to Peron nechá být, musíme dát hlavy dohromady a probrat to. To nějak nezlepší koň a Bukard a Rico jsou tvrdohlaví a tvrdí, že nemohou a nebudou s Peronem dále spolupracovat. Nerespektují ho. Tak je. Nálada? Po poslední diskuzi to mě vypadá dobře. Už z konzervace vzešlo málo užitečných řešení. Možná se Rico a Garth vzdají. Musím ho varovat. Napíšu vražda. Co myslíte? Máme pro vás velmi důležitou informaci. Dobrá, řekněte mi to. Dobrá, řeknu vám to. Kdybych měl začít, ve městě jsme mluvili s velkou spoustou lidí. Samozřejmě se nemůžeme zaručit z pravdivost té informace, ale přesto musíte vědět, že se od vás chystá někdo zabít. Nejdříve jsme se to dozvěděli od Perona. A pak nám to bylo potvrzeno. I když nakonec vyjde najevo, že to byl špatný vtip, je stále lepší být varován vícekrát než méněkrát. Nemohu tomu věřit. Přirozeně bych vám rád poděkoval, že jste mi donesli tuto informaci. Už jsem o tom slyšel od Perona. S Peronem jsem vůbec nemluvil, ale od té doby, co ho znám, jsem ho nikdy nebral příliš vážně, což byla asi chyba. V každém případě budu opatrný a asi bych měl být někde jinde. Jsem vám vděčný za vaši zprávu a jestli vyjde najevo, že existovaly konkrétní plány na mou vraždu, tak vás odměním. Tak to stačí. Udělal jsem, co jsem mohl. Tak jo, tak můžu počkat. Já počkám hodně den. Jste tady doznova. Moment. Co? Co mu varoval? Dobře, děkuji, že budeme se mi dávat pohled ještě jednou za varování. Aha, tak se zastavím. Já nevím, za Kariach třeba. Tak se vyspí. A jestli Heras přežil, nebo ne, to se dozvíte v další epizodě. Zatím, nashledanou.